Hezký den, milí diváci. Mám radost uvítat ve studiu zatím poprvé Sofii Saras. Ahoj, buď u nás vítána. Sofie, krásné jméno, moudrost znamená, viď? Ano, znamená moudrost. To je nádherné jméno. No a samozřejmě ty jsi vizionářka, učitelka jógy. Jógy v linii Maharšiho. Dá se tak říct? Ano, dá se říct. Jógy, řekla bych víc meditace, protože ten pojem yoga je takový velice široký a já se hodně soustředím právě na ten aspekt mysli a aspekt vztahu k tělu, ale víc ještě do toho vědomí toho, kdo jsme, kdo jsem já, protože já sama nejsem úplnej takový fanda těch hatha yogických cvičení. Já radši tančím, než aby jsem vlastně dělala ty strukturované pohyby jogový, takže učitelka meditací v linii Ramana Maharishiho, to je krásný. Moc. My se teď ocitáme ve čtvrtině roku 2020. Čas je to zvláštní, velmi zvláštní. Jak to vidíš ty? Jak to vidím já? A jak to zažíváš ty? Máme za sebou veliké, hluboké zastavení. Tak to zažívám. A zažívám, že řada lidí se může ocitat v radosti, protože to zastavení si přála. Taky další lidé se můžou ocitat vlastně v tom, v pocitu ztráty orientace, v otázce, co teď dělat, kde je pravda, jak to bude dál. A mohou se nacházet v takovém tom okamžiku, kdy, když se děje nějaká velká, hluboká proměna, tak se můžou ocitat v nejistotě, jak se sebou zacházet. Takže já to vidím obecně řečeno takto. Jo, jinak hodně, když se zaměřím úplně na sebe a vidím, co se v té první čtvrtině roku stalo, tak je to prostě rychlost proměny tady na planetě Zemi, ale v celém tom kosmickém prostoru. A že procházíme krásnou výzvou uvědomit se jako lidi, jako součást celého toho kosmického prostoru. Takže to je velká výzva a krásná a asi potřebujeme hodně odvahy, že Alžbět? Ano. Prosím ti, a v čem vidíš tu hlavní proměnu planety a v podstatě potažmo lidstva? Takže abych diváky trošku uvedla do toho rámce, v kterém se pohybuju, tak ten můj rámec je hodně široký. Vidím vlastně od malička to, co se děje na planetě a v tom kosmickém prostoru vlastně z velikého, jako dalo by se říct, z široké perspektivy. Takže to je můj úhel pohledu a z této široké perspektivy vidím, že se děje veliký kosmický pohyb, který vlastně do toho roku 2012, o kterém se hodně mluvilo, tak vlastně byl takový bod, kdy se všechno spojilo dohromady a vlastně ten kosmický pohyb nás dostal do takového jako centra. Všechny z nás jsme teď v centru a najednou se malinko začínáme otevírat a zjišťujeme, co je to vlastně vystoupit z toho centra toho kosmického pohybu, protože jak se to všechno spojilo s galaxiema, se Zemí, tak vlastně naše mysl je přenastavovaná. Náš mozek, který je v souladu a vibruje v tom propojení se středem Země, ale taky se Sluncem, tak vlastně nabírá obrovský jako potenciál rozpomenutí se na to, kdo jsme, a taky potenciál toho, jak to říct, začít vibrovat v celém těle a v celém systému, v mysli, v emocích, tak začít vibrovat v soucitu. V soucitu a v takovém tom jako vášnivém vzrušení ze života, což ale ta proměna přináší i těžkosti.
Jo, že to není jenom to vzrušení, ale je to i ta kontakt s bolestí, kontakt se smrtí, kontakt s tím, kdo jsme, jaká je naše smrtelnost, jaká je naše živost. To jsou všechno ty témata, ale to centrální je, že se proměňujeme, že si uvědomujeme, že jsme kosmické bytosti. Že jo? Mm-hmm. Ne, že jsme lidičky malinký tady na Zemi. No. Čili se tomu správně rozumím, do toho roku 2012 jsme si žili tak jakoby ledabile, měli v chaosu. Pak se dělá určitá imploze, kdy se prostě, jsme se smrštili do jednoho středu. Asi nás to mělo dovíst, dostat se do vlastního středu. Nebo nás to takhle vedlo, aby jsme se do vlastního středu. A teď vlastně to setkání toho vnějšího a vnitřního světa a to probuzení se do těch dvou světů sebou nese své porodní bolesti. Ano. K tomu ještě vlastně ta cesta tam je plná různých programů a bloků, který si tady nabalujeme a cesta ven to je to samé. Čili během toho porodu ještě zažíváme těžkosti minulosti, čili zbavujeme se toho všeho, co už nepotřebujeme, aby jsme byli sami sebou svobodní. A po té implozi, když zase vystupujeme ven a jdeme tou cestou nazpátek, kam se podle tebe teď odebíráme? Je 2020 za těch 8 let. Kam jsme se vlastně dostali a kam se odebíráme dál? Dostali jsme se do 8. měsíce těhotenství. Já to vnímám tak, teď jak jsi mluvila, tak mi začalo velmi tlouct srdce a to je taková symbolika toho, že jsme správně v těch všech otázkách a my jsme se dostali do toho bodu, kdy se zrozuje nový člověk, zrozuje se nové lidstvo a zrozuje se to nové vědomí takového toho... Že vlastně doteď jsme mysleli o sobě jako o někom, kdo je toto fyzické tělo. A mluvili jsme, učíme se všichni v rámci biologie, že jo, jsme se učili, kdo jsme, jak jsou tam poskládaný ty orgány. V rámci psychologie a psychoterapie jsme se učili o všech těch blocích, traumatech. Takhle to vidím já, je to můj názor. O všech těch blocích, traumatech, jak se s tím zachází, jak se to očišťuje, jak se to proměňuje. A teď vlastně začínáme dávat důvěru, takhle to prožívám já úplně bytostně, proto já jsem byla 4 roky v absolutním jako stišení, zastavení a díky milosti všech v tom, že jsem dostala ten prostor toho zastavení a bylo o mě velmi postaráno a je, tak vlastně my se dostáváme do toho kontaktu, do otázky, kterou teď hodně říkám lidem, kdo vlastně tvoří to naše tělo? Kdo jsme v té podstatě, jaká je naše síla? A kdo vlastně uzdravuje to naše tělo? Kdo řídí a provází tu mysl a jak ji udělat průzračnou, abychom se opravdu vnímali ne jako soubor orgánů a soubor systémů v těle a to je, se neustále opravuje a přenastavuje, ale abychom se vnímali jako ta tvořivá síla. Vždycky ukazuju takový příklad, když je miminko v mamince, a vzniká ze splození, že jo, spermie, vajíčko, ale už tam je i ta duše, tak kdo roste to tělo? Jo, to je moje otázka, kterou tak ráda nabízím, aby se člověk mohl sám vlastně dotknout, aha, tak vlastně to nedělá ani maminka, ani tatínek, ani moc ta duše, jenom ona sama, ale ta tvořivá síla má obrovskou sílu. A v tom já vnímám, že když o tom budeme teď hodně mluvit a prožívat to, takže to je ta síla léčení, která vlastně jakýmsi způsobem provane tu situaci, která nastala, která třeba ještě nás bude provázet. Dneska mi právě partner Libor říkal, že ohniska koronaviru se jako teď dějou ne ve velkým, ale vždycky v nějakém regionálním měřítku a že vždycky tam, kde se vlastně má ještě něco proměnit, takže tam se to objeví a že to tak jako putuje, jo,
Říkal, ještě nejsme z toho venku. Ještě ne. Celý rok vlastně je takový transformační, silně transformační, abychom se právě příští rok mohli znovu zrodit. Mm-hmm. A to právě bude těch 9 let od toho roku 2012. Ano. Jako 9 měsíců v bříšku. A jak ty si představuješ, nebo jak vidíš energie příštího roku? To je něco zase hezčího. Tak já to vnímám, že je to hodně závislé na tom, jak se budeme k sobě a k tomu, jak tady vlastně fungujeme na zemi, jak se budeme vztahovat právě v měsících červenec, srpen, jak budeme zvládat všechny ty energie, které budou přicházet a ty výzvy právě v těchto dvou měsících. To přijdou ještě silnější energie, než jsou teď v květnu? Já bych neřekla silnější, ale tak, jak já to vnímám, tak já tam vnímám takový jako stav uvolnění, ale o to víc bychom měli být bdělí k tomu, že vlastně ta naše vnitřní struktura, ale i ta vnější struktura, tak chce být přehodnocena. A tam záleží na tom, jestli se necháme jako uhýčkat a naskočí se do těch starých vzorců, anebo jestli si řekneme, OK, tak máme teď prostor, tak co s tím časem uděláme? Kam až vlastně dojdeme v tom sebepoznání, v tom, jak se, já jsem takový zastánce jednoduchosti, jo, tak jak se budeme v tom denním kontaktu chovat ke svým bližním, sami k sobě, k našemu tělu, k tomu, jakým způsobem mluvíme. To je taky hodně důležité, protože já se hodně zabývám řečí, vnímám řeč čtyřúrovňově a to jsem se naučila na Bali, když jsem tam byla, hodně mi otevřely oči, protože já se furt ptám, jsem velmi zvědavá, takže od malinka nenechám nic v klidu. Takže když cítím někde nějaké tajemství, které je možné odhalit, tak vlastně pronikám, až se dovím tu esenci a tam jsem se byla vlastně i vysvěcená jako kněžka na Bali a dověděla jsem se díky tomu čtyřúrovňovou řeč a to, že my vlastně sami se sebou mluvíme neohleduplně. Že používáme slova takovým způsobem, že vlastně druhý třeba zraňujeme nebo sebe zraňujeme, ale my teď těma slovama tvoříme ten nový svět, protože ta tvořivá síla jde zvukem, jde slovem a má vliv na to tělo. Jo, a tak to je opravdu důležité v těch 3 měsících si všimnout a umět, to je to, co já se teda sama taky učím, umět reagovat takovým způsobem na slova, abychom nenechali sami sebe třeba ponížit nebo sami sebe nějakým způsobem, jako, jak to říct zase, jako, že jsme jenom to tělo. Degradovat. Mm. Anebo i ale jako mimovolnýma, pronesenýma slovama jako tvořit negativitu jo, v tom světě. Tak abychom, zase vtip, takový, teď se dostávám na tu dimenzi humoru, tak jako, aby jsme byli tvoři a nebyli netvoři. Jo, i tím slovem právě. Ano. To je. Nebo lépe řečeno tvůrci a ne netvoři, že? Tak. Protože ta tvořivá síla je tvořivá, ale když se otočí do toho proti, není tam ta přítomnost toho soucitu, tak může být i destruktivní. A to je to, co to třeba čím vím, že působíme jako dospělí na naše malé děti nebo na vnoučata, že s nima mluvíme, jako by byly nevědomé bytosti, nebo ne my, ale děje se to i. A tam bychom opravdu mohli změnit tu perspektivu a začít s nima mluvit, že jsou moudré, že jsou tady, jak je tady ta soška. Takže oni jsou to tělíčko, sice malinké, ale zároveň jsou ta záře. Tak mluvit s tou září, nemluvit s tím malinkým tělíčkem, ale akceptovat tu moudrost v nich. To je, tím zasíváme právě to zrození toho nového lidství.
To rozhodně k tomu. Třeba je ale ještě to nitro i vyčistit. Většina lidí ani třeba nechce se takhle chovat, ale něco v nich je ještě nespracovaný, nevypilovaný nebo neotesaný. Takže třeba vyrůstají v prostředí, které je hrubší, nebo i oni to mají vnitř tak nastavený. Já tím mířím tam, že je nesmírně důležitý, aby člověk opravdu přirozeně mluvil čistě, tak to uvnitř má mít čistý. Rozumíš mi? Čili bez velkých destruktivních bloků. Máš ty na to nějakou svoji cestu, svoji metodu, jak pracovat na sobě, na blocích, na programech, které už nám nevyhovují, které právě jsou destruktivní? Tak já sama v tomto jednom životě, protože já si pamatuju i ty minulé životy, tak v tomto životě jsem v podstatě zkoumala, jakým způsobem ta naše tady západní mysl funguje a jakým způsobem je možný právě s ní být v kontaktu takovým způsobem, aby se vlastně došlo k tomu pročišťování těch bloků. A říkám, že do roku 2012 fungovaly nějaké metody, a od toho roku 2012 jsou tvořeny další metody, které v podstatě ta nejúčinnější a nejfunkčnější, kterou já znám, je nedávat pozornost ze 100% těm blokům, ale neustále si uvědomovat právě tu tvořivou sílu, to vědomí, kterým jsme, a ze spojení z tohoto vědomí vlastně jako dýchat, když se napojím na sebe, na tu podstatu, a vědět a důvěřovat, že každým dechem, aniž bych cokoliv dělala, šťourala do toho a směřovala pozornost na ten problém, protože platí jedna taková zásada, že směřováním pozornosti na problém se ten problém fixuje v této době, protože my máme všichni už velikánskou sílu, ať jsme si ji vědomí nebo ne. Takže když zaměříme pozornost na ten problém a vlastně hodně na něj zaměřím pozornost, tak on se fixuje, to znamená nemizí. Ale když se otočíme do sebe, jsme spojení s tou podstatou a z té podstaty, jak si ten problém obejmeme, to znamená, že ho neodstraňujeme pryč, ale vidíme ho, ale jenom ho obejmeme, tak on se sám transformuje. To veliká síla, kterou v sobě neseme. Takže to je moje metoda, kterou i učím na meditacích, a to podstatné je víc a víc se právě uvědomovat a ukotvovat v tom, v té tvořivé síle. Důvěřovat, že je to tak silné, že existuje v buddhismu slovo samoosvobození, že když to vlastně tím soucitem obejmu, tak se to celé samoosvobozuje. A je to asi tak, jako kdyby jsme pili šampaňské nebo limonádu a chtěli jsme honit ty bublinky prostě v té limonádě nebo v tom šampaňském. Ty bublinky nedohoníme, ale prostě je přijmeme. Napiju se, oni se rozpustí sami, protože já vím, že jsem ta tvořivá síla. Takže vím, že se to rozpustí právě tou tvořivou silou. To ale za předpokladu, že má člověk hodně silného vnitřního učitele, protože některé struktury ega jsou tak zbytnělý, že obejmutí se mu určitě líbí, ale klidně si žije dál a snaží se co nejdýl vydržet tady na tom světě, protože se mu nechce transformovat. A je spousta forem ek, takzvaně, které se nechtějí transformovat. To jsou takový ty hodně zbytnělý a silný formy nás. Takže jak se vypořádáváš? Třeba přijde k tobě nějaký klient, který má hodně silný blok, extrémně silný blok. Obejmutí je pro něj příjemný, ale nevystačí to na tu forsáž, co má v sobě, takzvaně. Tak ke mně, rozumíš tomu? Rozumím, krásně. Ke mně klienti nechodí, protože já provázím meditace, takže ke mně přijíždí
lidi na meditace, nedělám osobní rozhovory, spíš vlastně ten kontakt jde potom třeba požehnáním nebo iniciací, že to tak jde touto jemně hmotnou cestou nebo slovem a někdy pohledem do očí. Ono to prostě vždycky se stane tak, jak má. A já jsem se sama za sebe naučila tím, že jsem k tomu byla vedena, protože vlastně řekněme, že od 12 let se právě hýbu v tom proudu toho vedení. Takže já jsem se naučila rozšířit ten soucit a pomohlo mi k tomu to, že jsem se jednu dobu, dalo by se říct někdy třeba od roku 2007 až do roku 2012 právě hluboce zabývala tématem, co je trauma, traumaterapii. A když jsem pocítila soucit, já vždycky jsem říkala, co je toto ego? Jo, co to je? Jednou jsem viděla jednoho muže, jak přednáší o egu a já jsem viděla tím vnitřním zrakem, jak on mluví. Teď jako tak o tom egu se rozvášnil a kolem něj se začal tvořit takovej šedivej mrak. A já jsem věděla, že tam žádný mrak předtím nebyl, ale jak o něm mluvil, tak zvětšoval se a zůstal tam, když domluvil. Tak já jsem potom za ním šla a říkám, jestli je možný se nějak o ten mrak postarat, protože já jsem dřív byla přesvědčená, že to tak vidí všichni. A jestli je možný se o ten mrak šedivej postarat, on mi nerozuměl, tak jsem už nepokračovala dál a prostě jsem požádala a došlo k transformaci toho šedivého mraku. A vlastně já jsem si uvědomila, že to vzniklo tím, že se mluvilo o egu a nebylo přesně pojmenováno, co se má transformovat. A tím jsem si řekla, že se nebudu už vůbec zabývat egem a pojmem ego a že budu zkoumat, kde je člověk zraněný a kde má ty bolesti a mít soucit k tomu, že v okamžiku, kdy dojde k traumatu, tak se člověk disociuje, rozdělí na ty části a jedna z těch částí je ta, která odmítá se změnit. A právě zářit ten soucit k této zraněné části, tak to je ta moje metoda. Jo, protože já cítím ty zranění a když se k tomu zranění opravdu otevře soucit, láska, jak tomu říkáme, tak ono to změkne, malinko to změkne a člověk ne, že nechce, ale vlastně teprve třeba poprvé v životě pocítí lásku. Jo. Že tlakem na tuhle zraněnou část se to prostě nedá změnit. To vzniká boj, okamžitě ta část se začne bránit a nic se nezmění. Takže takhle to je moje zkušenost, co funguje. To je ideální pro lidi, kteří jsou citlivější a otevřenější. Prostě úplně ideální metoda. Obejmout a s láskou to rozpustit. A ti, co jsou méně citliví, který asi do tvého okolí vůbec nepřijdou, tak ti si určitě najdou svoji metodu. já chodím světem tak, jakože že taky se potkávám s různýma lidma. A já bych řekla, že jo, že přijdou do mého života i tito lidé, ale ne v tom kontaktu na meditace. A já mám velký respekt. Prostě to je jejich cesta. Vzpomínám si na takové rčení, že cesta osvobození a klidu a osvícení, nebo jak to budeme nazývat, takže je cesta dobrovolná, že každý má svůj čas a že je důležité na ty, kdo nechtějí, prostě netlačit, ale zároveň mít úplně jasno, že když někdo chce tak jako, aby jsme hráli tu jeho hru, tak říct ne. Tuhle hru já už nehraju, protože já chci žít tenhle způsob života. Umět to říct a mít tu odvahu. To je něco, co vlastně v podstatě dodávám lidem důvěru a energii, že to jde, protože můj život je tak spojený s tou odvahou a taky s tím rebelstvím občas se projevit, že to snad vypadá i třeba jako sobectví,
Ale já vím, že to není sobectví, že je to projev té odvahy, ale častokrát to bylo třeba označené jako sobectví. A já jsem věděla, ale když se mě nikdo neptá, o čem to je. Jo? A to téma, co skutečně je ta vnitřní síla, to je taky to, co vnímám, že se bude v nás hodně jako otevírat. Jo, protože člověk, aby překonal tu vízu, jak se říká dneska tím moderním jazykem, aby prostě překročil tu komfortní zónu, tak prostě někdy potřebuje se projevit, jako by to bylo sobecky, ale není to. Není to. Je to vnitřní pohyb, který potřebuje jenom hodně síly udělat ten pohyb. To ten člověk sám potřebuje hodně vlastně energie to překročit. A tím se může vstávat vzorem pro ostatní. A důležitý je, že neustále pak lidi cítí, že vlastně na té podstatě se nic nezměnilo a že pokračuje dál, že na chvíli se projevil tou vnitřní silou a pak zase je cítit ta láska. Oni to někdy lidé hodnotí jako sobecký počin, když jim to vezme jejich energie a jejich prostor. Pokud jim to nevezme ani jejich prostor, ani energie, tak to nevnímají sobecky. Protože to nikoho jakoby neochudilo, neohrozilo, nevzalo mu to něco, co bylo jeho. No, ale tam se dostáváme na velmi tenký led, protože chápu to z pozice prostoru, je to i o té energii, ale když je někdo zvyklý na nějaký standard a pak se někdo vyklube a rozzáří, tak to najednou změní úplně nastavení toho konceptu těch vzájemných vztahů. A já jsem přesvědčená, že člověk, který se klube do soucitu a do světla, takže nemá potřebu brát někomu energii, že naopak to začne přetýkat a naopak se toho světla rozlívá víc a víc. Ale protože ten člověk, který zůstává na nějaké hladině, vlastně ztratil ten zvyk, tak to může třeba vnímat, že přichází o ten starý zvyk a musí se taky pohnout, aby se ta energie proměnila v něm. Jo? A to je, potom třeba to zasahuje do vztahu, ty vztahy se proměňují, že jo? Lidé se rozchází nebo se naopak schází, prostě to se teď děje, to patří k životu. No. Určitě, neustále proměny, viď? Máš proměny ráda? Protože proměna je součástí mého života hodně. Já mám vlastně v prvním domě tři silné planety, které jsou právě o transformaci. Jupiter, Uran i Pluto mám v prvním domě, to můžu takhle říct. Takže já jsem vlastně živoucí proměna. Partner, muž Libor říká, že já mám každý den jinou ženu. To se říká, ale já mám každou hodinu jinou ženu. Takže já jsem si vlastně na tu proměnu natolik zvykla, že mi přijde přirozenou součástí života a naopak se někdy musím brzdit, abych vlastně měla respekt, že někdo se proměňuje pomaleji, že potřebuje třeba víc komfortu kolem sebe pro celou tu proměnu, protože já jsem si vyzkoušela, že ten můj komfort pro proměnu tak je podmíněný hlavně spojením s přírodou. To je ten jeden bod, který je důležitý. Ale jsou lidi, kteří potřebují daleko víc k tomu, aby vůbec se otevřeli té proměně. Jo. Takže to je potom veliký zkoumání a spousta krásných otázek, co potřebuješ, jak teď by se to mohlo udělat, co je pro tebe to nejlepší, co vlastně chceš. A to jsou vlastně otázky, na které spousty lidí vůbec nezná odpověď, protože se jich celý život třeba na to nikdo nezeptal. Takže já jsem taková zastánkyně dialogu, který ale je o otázkách taky. Aby ty otázky byly přítomné, abychom tu řeckou moudrost, ale nejenom řeckou, ale i tu prapůvodní, teď jsem zase se mi tady zavibrovalo to jméno Sofie, aby ta
tradice sofiánská a všech těch mudrců, kteří vlastně to nesou, tak aby opravdu zářila znitra a aby mluvila, aby z lidí promlouvala, aby z vás promlouvala. Ta moudrost, která je uvnitř a třeba tím systémem školství nebo tou výchovou rodičů, prostě tam čeká takhle, když si mě někdo všimne, já už jsem se s tím narodil a nikdo mě nevidí, tak jako vyzývat, ať ta moudrost jde z lidí ven a to mě naplňuje. Mm-hmm. To je to, co mě baví. A toho je součástí poslání. I ta transformace mm-hmm. právě. Mm-hmm. No. Kdy vlastně se v nás ta moudrost probouzí, že? Já jsem přesvědčená, že ta moudrost je právě ta tvořivá síla. Že vlastně pro mě ta moudrost už je rovnou ta tvořivá síla. Takže já vnímám, že ta moudrost sama sem vstupuje a tvoří ty těla, nás, a my jsme tou moudrostí už rovnou takhle stvořenou, protože Alžběto, naše tělo je takový geniální výtvor. Jo. To je taková krása. A já jsem teď právě díky celému tomu zastavení, tak jsem tady nosím tu svoji mušli sebou a propaguji hodně to naslouchání toho ticha. A zároveň vyzývám k tomu, abychom si uvědomili, že právě součástí celé té proměny je, že my jsme zvyklí fungovat v lineární mysli. A že součástí té proměny je, že proměňujeme tu mysl, nebo vzpomínáme si součástí té moudrosti, že ta mysl je fraktální. Jo? A to víme, kdo se zabýváme tím, tak je to vlastně nám jasné. Ale teď se to děje globálně. A vlastně ty naše časové osy, časové přímky, ono se to všechno najednou kroutí a najednou se to vrací zpátky a dostává se to do toho pohybu. A my bychom i těma našima tělama měli vnímat tak trošku fraktálně a hýbat jimi, abychom byli součástí toho pohybu, který se děje teď na celé planetě, abychom mohli opravdu se vlnit jako ta vlna, anebo pak koulet jako ta částice právě v tom spirálním pohybu. Jo, a to je i o té naší mysli. Takže, a to jsme na začátku. Jo, mám pocit, že se budeme spojovat a budeme si o tom víc povídat a začneme tvořit metody, nebo ty metody se budou ukazovat a budeme moct vlastně už s dětma pracovat a i se sebou takovým způsobem. Hele, teď se mi to zase změnilo, už to vnímám v té spirále. No já ještě ne, já ještě v té přímce. Tak ono se to jednoho dne taky zatočí a že takhle vlastně budeme i do ekonomiky a do všeho vnášet vlastně tento úhel pohledu, protože to jediný má opravdu potenciál na život a na přežití. To má ten spirituální úhel pohledu. Sofie, co bys tak ráda doporučila nebo popřála divákům na závěr? Může to být i víc věcí. Můžeš jich pozvat na své akce? Tak pozvat na akce. Já teď, protože jsem byla opravdu ty 4 roky v uzavřenosti a transformovala jsem svoje tělo. Intenzivně jsem se věnovala právě tomu, co je to tělo, co je to nemoc, co je to zdraví. A vždycky jsem přišla a vystoupila jenom, když došlo k nějakému zavolání. Tak my máme teď hodně aktivní ještě s přáteli web, který se jmenuje Dýcháme spolu. Mm-hmm. A to je vlastně živý deník, mm-hmm. který bude takto živý v podstatě do 5. června. A potom nevím. Potom se bude dít něco, protože já funguji z toho teď. Takže potom se bude dít něco, co prostě bude přicházet a to podstatné je, že právě na tom webu Dýcháme spolu se dá i zpětně listovat. Dá se tam všechno, o čem jsem tady říkala, tak zároveň se dá vlastně i znova jako uvidět. A to, co bych popřála divákům, tak já bych vám přála, že mějme všichni společně
ve společném dechu, tak mějme odvahu právě vnímat tu velikou proměnu a přiznávat se k nejistotám, přiznávat se i k obavám a ke strachu a obracet se otázkou, kdo je ta tvořivá síla nebo kdo tvoří to tělo, vlastně k té podstatě. A ona, a to vám tak jako předávám, ona vám, ta tvořivá síla, kterou jsme, tak vám dá sílu. A je kolem nás obrovsky ochránců, strážců tohoto přelomového dění a stačí jenom se obracet k sobě a právě do této otázky a velmi to pomáhá. Takže dávám vám naději, dávám vám důvěru, fandím každému na té jeho cestě, je dobrovolná. Sofie, krásné jméno. Kdybych měla holčičku, dala bych ji určitě jméno Sofie, ale já mám kluka, tak tomu asi není možné dát jméno Sofie. Nebo byl nějaký Sofius? Nevím o tom. Nicméně, když se tak kladím na tvoje energie, tak já si myslím, že by se diváku moc líbilo, kdyby si je provedla nějakou svou krátkou meditací, dechovou meditací. Nechám to na tobě, jak to ty ucítíš. Ale myslím si, že by to bylo moc příjemný pro všechny zúčastněné. Tak přijímám a děkuji ti, Alžbět, za to, že tady můžeme takto společně promlouvat a za to všechno, co tady děláte. Děkuji moc. Ráda se stalo. Měj se krásně a já teď přeju divákům, aby si s tebou užili ty krásné energie. Tak, milí diváci, tady takhle společně na sebe chvíli koukáme a vy jste tam, kde já vás teď nevidím, ale mohu vás cítit a vy na mě vidíte a jsme tady společně v tom prostoru. Tím, že jsem byla vyzvaná k meditaci, tak je to pro mě zase ještě nová zkušenost, tak se ladím na to, abychom byli teď v opravdovém propojení, aby jsme došli do té hloubky, kterou meditace přináší. A to, co můžete udělat vy, je, že si uvědomíte pořádně vaši páteř. Můžete si sednout, jak chcete, protože po tom, po čem jsme všichni prošli během těch 3 měsíců, tak není důležitá dokonalost, ale je podstatné to uvolnění. Uvolnění a dech, že si společně teď třeba 3x hluboce nadechneme a vydechneme a s každým tím výdechem nechte vlastně, ať pocítíte i to uvolnění, že je to možné v tom těle, protože toho napětí, které kolem nás bylo a je hodně. A to, co já teď nabídnu, je, že požádám, a vy můžete se mnou, aby veškerá energie a veškeré napětí, které je vytvořené v tom prostoru kolem nás a nebylo transformováno zpátky do světla, do zdroje, tak ať je proměněno. A to je to, že si tím jsme si připravili to prostředí, že požádáme o tuto transformaci. A potom začněte cítit anebo vnímat, jenom tak se dívat na svoje tělo ve vztahu k té uvědomování si té páteře celé. Tak. A teď kdo chce, tak si může zavřít oči. Kdo ne, nemusí, to záleží na vás. Já si je zavřu, aby jsem se tady trošku koncentrovala ještě víc. A budu říkat to, co mi přímo přichází z toho stavu prvotní moudrosti,
Tak dovolte si vnímat, teď cítit a třeba i se dotknout klíčních kostí a tak maličko si na ně poťukat. A k tomu si dovolte začít slyšet svůj dech. A můžete si trošičku s tím pohrát, takový nádech. A slyšet, jak jsem se nadechl, nadechla. A výdech, zase slyšet, jak jsem se nadechl, nadechla. A když se vám k tomu začnu hýbat ramena, tak to je ono, to je ono. Dotýkáme se klíčních kostí a uvědomíme si, že se svými dlaněmi dotýkáme našeho fyzického těla a že to fyzické tělo je živé. A k tomu, že si uvědomujeme, že je živé, tak ještě si uvědomíme ten dech a to slyšení toho dechu, nádechu a výdechu. Tím se pomalinku otvírají naše uši a otvírá se ten prostor, kdy my můžeme začít slyšet naším vnitřním sluchem. A to je paměť té moudrosti, která dokáže slyšet spojení se sebou. A to spojení se sebou, to slyšení spojení se sebou souvisí s pulzem srdce. Tak. Protože slyšet a vnímat náš dech je jenom půl cesty k tomu, abychom se mohli uvolnit. Ale když se dotkneme hrudníku, můžete si někdo klidně udělat i pár dřepů, kdo jste aktivní, živí, nemusíte být jenom v sedě, jako jsem tady teď já. Ale když se mě už to tady krásně vlní tím tělem, takže když se dotkneme našeho hrudníku a otvíráme svůj sluch, tak si můžeme uvědomit, že když budeme hodně, hodně stišení, bdělí a rozhýbaní, tak vnímáme puls fyzického srdce. A ten puls fyzického srdce je naší pamětí duše. Je pamětí toho, kdo jsme. A když si dovolíme cítit a prožívat náš puls srdce, tak nás to samo začne rozšiřovat do prostoru. A my můžeme si uvědomit, že pulzace a puls je vlastně podstatou kosmického pohybu. A tím se napojujeme na hloubku toho, co je skutečné srdce. Že naše fyzické srdce je jenom zhmotněním toho velkého kosmického srdce, které neustále pulzuje a neustále oživuje skrze náš dech, ale teď i skrze vnímání a slyšení pulzace srdce, celý život v těle. Díky tomu je tělo živé. A tak to pulzuje každá buňka. Každá buňka. Protože ono se to rozlívá frekvencí, tu koherencí, se to rozlívá v celém systému. Tak někdo z vás může zažívat a slyšet, že mu dokonce pulzuje celé tělo. A to je krásné. Když to cítíte v rámci fyzického srdce, tak je to taky moc krásné, ale tady to živé a pulzující celé tělo. Tak to si můžete trénovat. Toto cítění a vnímání. A můžete se třeba i usmát a otevřít oči, kdo jste je zavřel pomalinku.
a rozhlédnout se. A co první uvidíte, je vidět vaše fyzické tělo, které možná si ještě uvědomujete a slyšíte, jak pulzuje ve spojení s celým kosmickým pulzem. Takže se uvědomíme ve fyzickém těle a můžete si podržet tu paměť toho kosmického pulzu. Usmát se ústy, usmát se ve fyzickém srdci, usmát se v bříšku, usmát se na ploskách nohou, usmát se na vašich dlaních. A to je taková kratička, teda meditace, která právě teď přišla, protože já nikdy nevím přesně, co budu říkat. A vždycky je to to nejlepší, co se může stát právě pro tu situaci, v které se nacházíme. Takže já děkuji vám za vaši otevřenost a jsme ve spojení, v otevřenosti a kdo potřebujete i třeba takhle v uzavřenosti, ale stále v celé té pulzaci. Mějte se živě, dýchejme spolu a přeju vám krásné dny a i noci.